Je tady konec dalšího týdne, to znamená, že se hlásíme opět z naší virtuální klubovny serveru GameIsland.cz. A já tady tento týden vítám Martina Sinka. Nazdar, Martine. Čau, zdarec. A Davida Absolona. Nazdar, Dave. Čau, čau. My jsme zažili docela nabitý týden, kluci. Já vůbec teda nechápu, jak je možný, že se na nás valí tolik informací ze všech stran. V první řadě samozřejmě teda asi Mafia, která vlastně byla oznámena v rámci té trilogie, k té se dostaneme asi jako k první. Pak ukázka z Ghost of Tsushima. Pak bylo ještě ukázaný nějaký demo Unreal Engineu chystanýho. No a k tomu ještě přijel Tony Hawk. Nechápu teda vlastně, vzhledem k tomu, že doteď těch zpráv z herního světa nebylo tolik, tak nechápu, kde se to všechno bere teď. Ale jsem za to strašně rád, protože je vidět, že se ta kola herního průmyslu roztáčí a že nás čeká opravdu docela slibná budoucnost. No samozřejmě začneme u vás, začneme tím, co vy jste hráli za ten uplynulý týden. Já mám informaci od Davida, že konečně dohrál ten náš český psychologický horor a že vlastně tam se dostal do fáze, kdy v jednu chvíli si myslel, že bude muset začít znova, viď? Je to tak, jenom abych vysvětlil situaci, bohužel ta hra jako trpí zatím hodně, hodně bugama, nebo řeší to tam, je docela teda jako fajn, že to vývojáři řeší přímo s komunitou na Steamu a těm lidem se tam poměrně dost věnují, takže jsem koukal, že tam spousta lidí jako píše a ty lidi se a ty vývojáři se třeba i na ty savey podívají a případně tam dojde k nějaký opravě a ty patche tam teda vydávají jako dost pravidelně, protože snad do minulého týdne, než jsem to teda dohrál, tam vycházel nějaký patch každý den, tak to o něčem vypovídá, že asi tam těch oprav je hodně. A já úplně vidím tam ty dva naši český autory, jak sedějí ve studiu a crunchujou, prostě mají tam 18-hodinový směny, že jo, nechodí já ani domů taky a myslím, že spíje ve studiu, aby to všechno odbavili. No já jsem ale byl překvapený, protože opravdu tam lidi psali, byl svátek jako státní tady u nás a tam normálně jako vycházeli peče, to snad tam vychází neděli, jako samozřejmě to je nějak načasovaný, ale ty autoři tam furt odpovídají, úplně s Kubou jsem měl tu stejnou představu, jakože domů nechodějí, teďka rodiny neexistují, prostě spěj v práci a dokud to neopraví, tak asi jako se nevrátí k normálnímu jako životu, protože když si představím, že tam jsou teda dva, já jsem pak zjistil, že nakonec asi v průběhu vývoje se tam nějak jakoby ještě jako třetí člověk k tomu je, nebo jestli jeden dělal pouze marketing, nevím, ale prostě jsou tam jako celkově teda tři lidi, ale i tak je to dost jako hrozný, mně to přijde, no, jakože. No ty máš dohráno, tak řekni nám teda nějaký krátký finální dojmy, teda, jestli se změnili oproti tomu, co si nám říkal vlastně naposledy o té hře. No, víceméně se asi nezměnili, nebo jsou dost podobný. Tu hru bych určitě pořád doporučil, ale je tam, nebo mám tam s více věcma problém, ať už to jsou teda ty bugy, které se teda neustále opravilo, ta hra bude samozřejmě v lepším stavu. A plus mě tam jako někdy nesedí to tempo té hry, to je asi jako největší problém za mě, že ta hra je na hororovou adventuru doslova je až jako hrozně moc dlouhá. Já jsem v tom nechal skoro 20 hodin. A některé pasáže v určitých kapitolách jsou podle mě jako výplň nebo něco takového, co bys jako ani tam mít nemusel. Někdy už si říkáš, jo, takhle bych jako pokračoval dál a je to zbytečně někdy jako prodlužovaný, no, takže asi. Jako to mě přijde jako strašně moc, 20 hodin teda, kdyby to bylo třeba do těch 10, tak si myslím, že to je no, akorát, no. No já jsem na toho názoru, že prostě kdyby ta hra měla 8 až 10 hodin, že by to stihla
ten příběh vysvětlit úplně stejně a odvyprávět ho a myslím si, že bys byl o hodně víc vtažený do toho příběhu a jako drželo by tě to furt jako v napětí, je to takový, no, jako, nevím, no, je to, jako za mě by to potřebovalo být prostě kratší, těch 10 hodin, asi max. A jinak, co se týče grafické stránky, to jsem se už zmiňoval minule, jako asi neurazí, nenatkne, ale furt si myslím, že nějakou jako z větší části indie věc, nebo je to pořád indie hra, to vypadá jako... Určitě, no. Myslím si, že pěkně pořád. A mně se teda tam pořád líbí to, že to je prostě v český krajině, to tam je udělaný fakt moc hezky, a to vyobrazení toho českého Švýcarska, takže... Už jen kvůli tomu bych to doporučil a pak i ten příběh mě přišel poměrně fajn. Není to zase tak nic extra originálního, musím říct, ale spíš to, jak to podali i to, jak ta cesta k tomu vyvrcholení toho příběhu mě přijde zajímavá, takže určitě kvůli tomu příběhu bych doporučil zahrát, takže asi. No pojďme k té druhé hře, kterou si vyzkoušel, ty jsi neodolal jedné slevě a investoval si do jedné sportovní hry. Je to tak? Protože těch sportů máš teď samozřejmě málo, když ti začaly nějaký tréninky teď už asi, tak pořád toho máš málo, to musíš kompenzovat v těch hrách. Je to tak, objevila se na PS Store, nebo jsem objevil na PS Store z ničeho nic, jsem, jako jak to dělám, protože teďka je herní sucho, tak projíždím často PS Store, jestli tam není něco jako ve slevě, co jsem ještě nehrál, nebo co bych si jako zahrál. A já jsem teď investoval do Tearaway. Jsem zjistil, že jsem to ještě nehrál a vypadá to strašně hezky. No, a budu si plnit resty teda ještě. Takže, no, to máme stejně, já takhle jako dohrávám taky jako hry z dob dávno minulých. A je vtipný, že ta hra je pak za 100, viď? Asi 109 korun jsem za ní dal. Tak to je perfektní, no. Tak ty jsi za to NBA dal tak nějak podobně, ne? Jo, a to právě jsem se chtěl k tomu dostat, že najednou tam vidím ve slově NBA 2K20 nebo 2K20 a vidím, že stojí jako z 1500 nějakých 136 korun, tak jsem hluku nechápal, jestli PlayStation to za 10 minut nestáhne, jestli to není nějaká chyba. Pak jsem koukal ještě na internet a jako je to pravda, takže to tam, tato akce tuším platí do 21.5. Takže kdybyste jako měli zájem, tak se tam určitě zastavte, protože si myslím, že jako takováhle asi akce jsem na PS Store ještě neviděl slevu nějakých 91%, to jsem viděl poprvé v životě. Každopádně jsem z začátku, potom co jsem tu hru pustil, tak jsem si říkal, tyjo, ta hra jako nevypadá asi tak dobře, jak jsem jako čekal, ale pak jsem se do toho nějak jako zahrál, pak jsem to pustil ještě druhý den, protože jsem den předtím si tam rozehrál, tam je klasický playoff režim, jako znáte třeba z NHLka, a jsem si tam vybral nějaký tým z NBA, já jich zase tak jako moc neznám, ani jako ty hráče, takže jsem si vybral nějaký jako podle loga, který se mi líbil, že jo. Tak samozřejmě, takhle já si vybírám týmy vždycky. Klasicky, když člověk moc neví. No a najednou jsem v tom strávil tak jako 3/4 dne, takže jsem se jako... takže jako NBA můžu zatím jako doporučit, je to určitě dobře zajímavá... Dobře utracené peníze. Určitě 136 korun nebylo nikdy lépe utraceno a jako spíš to jako takový menší doporučení pro ty, co třeba hrajou furt hokej a fotbal a že i ten basket je v tom jako virtuálním podání určitě fajn a dost se mi tam líbí, ač teda nemám tam moc nahráno taky ten režim kariéry lomeno příběhu, že tam vlastně si pipláte toho svého basketbalistu, tak jsem ho pojmenoval podle sebe, tak uvidíme, co tam jako vytvořím, no, takže do toho se jako pustím, takže. A dává mi to teda, ten příběhový režim mi dává větší smysl než u FIFA, protože já třeba v NHL-ku ani ve FIFA nemám rád takový ty režimy, když hraješ jenom za jednoho hráče a nehraješ za celý tým, že to mě jako moc nebaví, ale tady mě to jako nějak zázrakem bavilo jako hodně, že jsi jenom za toho jednoho tvýho jako hráče a teďka jsi tam čekal na ty nahrávky, dával ty koše, tak to bylo takový jako dobrý, no. Okej, okay. No pojďme k Martinovi, probudíme ho a
On nám tady před podcastem vysvětloval, že měl u sebe velkou akci teď a že to byla taková retro sešlost. Co jste to tam prováděli, Martine, u vás? No, ono to vlastně nebylo úplně tak u mě, bylo to tady u kamaráda kousek. No, šli jsme si zahrát Worms World Party, ale se vším všudy, takže na retro počítačích, na retro monitorách, bylo nás tam asi 7, takže party opravdu velká. Šlo tam hlavně o to, co nejvíc vypít samozřejmě. Worms World Party, to byla jenom zástěrka pro to, jak prostě vypít veškeré sousedovi zásoby, které měl doma, takže. To je strašně cool, to musíme něco takového udělat, nějakou sešlost a sejdeme se někde, vezmeme počítače, konzole a tak dále a něco zahrajeme takhle. OK, kluci, To je by bylo to fajn. od vás ke mně je to asi 340, takže čekám vás ve sklepě. Počkáme, Bude to pohodě. až budou k dispozici ty teleporty, aby jsme nemuseli jet vlakem. Tam nefunguje internet ve vlakách. Přesně, to jako s tím souhlasím. Martine, já jsem tak pochopil teda, že ty máš v podstatě takovou krizi, že no ne krizi, ale že vlastně máš radši ty retro hry a že tě v dnešní době moc her nedokáže nadchnout a že spíš se teda oddáváš těm starým vykopávkám, když to tak řeknu. No, já už jsem to říkal strašně mockrát, prostě já mám zásek někdy v 90kách a pořád to nechce přejít. No to takže už se asi nikdy nezmění, co? Ale to je prostě no, to asi diagnoza. ne, protože to je diagnoza 90s a s tím už prostě nejde nic dělat, ale jako teďka fakt opravdu 3 týdny zpátky prostě totální retro hraju všechno, co je prostě úplně blízko tady těm 90kám a krom teda Streets of Rage a dohrávání Contra Collection, tak jsem si teďka dal ještě Cinemora X, kterou jsem teda dal na jeden zátah, protože už jsem to hrál na PS3. A jako to je taky závan starých časů, ale prostě v moderním, v uvozovkách moderním pojetí, jako doporučuji všem zahrát, kdo to nehrál. Cinemora X, je to od Grasshopper Manufacture, takže samo obrovské persony herního průmyslu, minimálně teda pro mě. Ale jako opravdu to stojí za to, poletuješ si tam s letadýlkem a prostě ničíš všechno, co ti dojde do střely a ještě je to fakt jako originální, hrozně moc. Takže teďka vlastně vlna retro, no a samozřejmě Warzone, tak jak vždycky prostě, když to není ještě co, nepustilo. Vůbec, naopak, jako je to ještě šílenější, protože já teďka chci dohrát 3. sezónu Battle Pass a protože potřebuju skin na vrtulník a potřebuju krásný odznak, jako za splněný Battle Pass, takže jako Warzone pořád, teď je tam stimulované solo, které jako je ještě větší sranda, než je klasické solo, takže Battle Royale jako takový hodně, hodně akční. Tak to doporučuji taky pořád, tak to chápu, že to hrajete s kamarádama v nějaký komunitě vaší, takže je důležitý jo, mít je nás skin asi na 12, vrtulník no. Samozřejmě, protože tím ukazuješ nějaký na sociální zem, status, že jo, takže to je jasný. A ne, ten odznáček, sociální status ukazuju růžovou zbraňu. Level 71. Ty kráso. Takže kdo má růžovou zbraň, je prostě nad člověk. Hotovo. Super. Jiná rasta, no. Tak. Ideálně, když to drží nějaký jako fakt jako hodně nasraný černoch. No já navážu, já zase hraju všechno, co je v Game Passu na Xboxu, takže jsem si teď mimo jiné nainstaloval třeba Rage 2. Co je Xbox? Hele, to jsme tady byli dlouho, asi bych ti tady vysvětloval takovýhle základní věci, ale kdybych se měl vrátit k tomu Rage, tak já jsem docela velký fanoušek jedničky, která mě teda nadchla a s kterou jsem strávil krásné chvíle. Ale musím říct teda, že ta dvojka ve mně nic takového neprobouzí. A až jsem byl teda překvapený, že postrádá úplně
jakýkoliv kouzlo a jakoukoliv zajímavou atmosféru. My jsme se tady bavili, že vlastně to nejlepší na té hře je ta střelba, gunplay. To je docela na dobrý úrovni, tam je vidět, že na tom dělali autoři Dooma a že ty zbraně jsou takový nápaditý a v tomhle ohledu je to docela fajn. Ale jako třeba zrovna ten otevřený svět a postavy, které tam jsou, tam třeba jdeš ve městě, jdeš kolem těch krámků, co tam jsou a vidíš, že ty postavy tam tak bezcílně stojí a bloumají a vůbec nic nedělají, úplně to ruší tu atmosféru, která vlastně tam strašně chybí, no. Vůbec třeba pohyb po tom světě je takový zvláštní, kdy jako rozumím tomu, že to je pustina vlastně taková, ale je to taková ta úplně totálně vyprázdněná pustina, kde tě vlastně ani nezajímá, co kde je a vůbec nemáš vlastně, jak to říct, nemáš vůbec touhu se někam vydat a něco tam objevit, jo. Takže to je až takhle jako takhle zvláštní a mrzí mě to, no, protože ta jednička byla fajn a mrzí mě, že na to autoři nenavázali. A místo toho jsme mluvíš dostali takový fialový hnus v podstatě, jo, protože ta barevná paleta je taky taková vlastně zvláštní. Fialová. My jsme se tady vlastně shodli, že z toho máme všichni takový stejný dojmy vlastně, jo, takže Rage 2, nevím, jestli se vůbec za to vrátím, ale mrzí mě to vlastně. No a pak jsem zkoušel ještě Quantum Break, což je taky takový rest. Ty to máš dohraný, Davide, viď? Ne, nemám právě, já jsem to nehrál vůbec, se přiznám, protože mě odrazovaly všechny recenze jako ve světě, že to prostě, já jsem se na tu hru hrozně těšil, když to mělo vyjít, ale potom to všude možně dostávalo 2 z 5, jako 5 z 10 a tak jsem to pak nakonec ani neskoušel, ani nehrál, takže mě zajímají tvoje dojmy teďka aktuálně. Hele, já jsem vlastně dohrál pouze tu první kapitolu, takže jsem vlastně na začátku. Uh-huh. Na druhou stranu ta hra má třeba 10 hodin, tuším, takže nějaký dojmy z toho už mám. Otevřely se tam ty schopnosti důležitý a tak dále, takže jsem to trošku probnul. Co je zvláštní, že docela dlouho trvá na můj vkus, než se dostaneš do nějaký akce. Tam ze začátku prostě řešíš, tam přijedeš na tu univerzitu a řešíš tam vlastně začátek toho problému, který se tam odehrává a vlastně trvá třeba, a já nevím, teď to budu odhadovat, ale třeba 10-15 minut, než vlastně ti dají do ruky zbraň a než začneš vlastně střílet, jo. Což se mi zdá jako, že dneska už by si to třeba ani autoři nedovolili, jo. Že je to, no, aspoň na můj vkus je to docela dlouhá doba a na tom začátku ty tam akorát chodíš po místnostech a posloucháš jinou postavu, která ti vypráví něco, pak se tam něco děje a tvoje akce spočívá pouze v tom, že ty musíš někde stisknout tlačítko a tak dále, jo, tak je to v tomhle takový divný. Ale pak ta hra nabere to tempo docela rychle a sype na tebe vlastně ty jednotlivé schopnosti a ty obrátky vlastně nabírají na rychlosti, takže se to docela rozjelo potom a když ta střelba taky není kdo ví jaká, tak v kombinaci s těmi schopnostmi je to docela i zábavný a to je hra, kterou teda asi dohraju, těším se na to, až si k tomu udělám čas a sednu si k tomu a asi to dám na jeden zátah. Těch 10 hodin si myslím, že je taková ta porce, která je akorát, takže se na to těším. No, no ale stále samozřejmě brouzdám ve světě Gears of War, kde mě trápí ty obludy, který tam jsou na každém rohu, takže jsem si dal takový předsevzetí, že nejdřív dohraju Gearsy a potom teprve se pustím do Quantum Break. No jo, tak my se pustíme na ty naše témata. Nám tady ve videu hrají záběry z Empire Bay, z města, který se objevuje, který je vlastně tím hlavním zasazením v druhý mafii. My jsme se o té trilogii dozvěděli někdy v polovině týdne, tuším.
Bylo to takový překvapení, z ničeho nic jsme se dozvěděli teda, že se chystá Mafia Trilogy, což znamená, že se dočkáme remasteru druhého dílu, dočkáme se upraveného třetího dílu, i když tam je otázka, jestli to bude skutečně nějaký remaster, nebo jestli půjde pouze o nějakou kompletní edici, která bude mít možná pár úprav. Ale v první řadě se dočkáme remakeu jedničky, což je asi něco, co nikdo z nás nečekal. Co na to říkáte, kluci? Já si myslím, že to je jako zatím nejlepší zpráva tohoto roku. No, tak jako pro mě to byla opravdu hodně, hodně jako překvapivá zpráva. To, že vlastně je remakeovaný první díl, to je úplná bomba, protože na to se jako těší snad úplně každý, kdo v době, kdy vycházel originál první díl, tak to žrál, úplně hltal vším, co šlo. Takže jako jedničku, tu já mám v srdci jako zapsanou hodně, hodně hluboko, takže já se na remake jedničky hrozně moc těším. A je to vlastně jedna z těch mála her letošních, jako do konce roku, mě nějakým způsobem ještě zajímají. Takže určitě, určitě je remake Mafie jedničky paráda. Těším se teda na příští týden, jestli jsem to dobře pochopil, tak teďka... by mělo být to odhalení, no. Přesně v tak, úterý no. By mělo být odhalení ohledně dabingu, ale hlavně teďka v týdnu myslím, že vychází i ten druhý díl remasterovaný, mám takový přesně pocit. Tak. Microsoft takže... nám přinesl nějaký informace nad rámec. Je otázka teda, jestli to vlastně byl únik z jeho strany, nebo jestli na tom byli domluvený. Ale teda spíš to vypadá, že se Microsoft asi... Upliknul na Microsoft Store. No. A my jsme se teda ty informace další dozvěděli navíc. A tam právě figurovalo datum vydání té dvojky, který právě míří na to příští úterý. To, že vlastně Microsoft zřejmě udělal chybu, o tom svědčí skutečnost, že momentálně už ty stránky nejsou k dispozici a zmizely hned asi, já nevím, třeba... 5 hodinách po tom oznámení, jo. Takže 5 hodin byly k dispozici a pak najednou všechno zmizelo zase. Jo. Nejsem si jistý, jestli teď třeba jsou k dispozici, ale Microsoft asi pak napravoval škody a ty stránky zase zneviditelnil pro návštěvníky Microsoft Storeu. Takže příští úterý, já se zeptám ještě teda Davida, co na to říká. Pro Davida asi první Mafia taky zase srdeční záležitost. Já se mám spadnout ze židle, když jsem to jako čet, protože já si pamatuju jako vlastně z první Mafii jsem jako začal jako moje nějaký jako větší hraní, protože já jsem jako hrál něco předtím, ale z první Mafii jsem začal, když mě bylo jako 11-12 a tak na to mám jako velký vzpomínky, no, když to tady ještě jako v té době jsem moc jako neřešil ty úkoly, spíš jsem si tam jako jen tak jako běhal po městě takový jako a la GTA styl, ale vlastně tady taťka doma to dohrál celý tu hru, takže já jsem ty mise pak sjížděl po něm, jako protože tam byl ten listek misí, takže jsem si vybíral, jaký jsou ty nejlepší. Do dneška mám v paměti tu, jak tam jezdíte ty závody v tom závodním speciálu. No, extrémně těžká mise. A to jsem asi nikdy v životě jako neudělal, prostě v tom mém věku, takže... Hele, jsem a co na to říká jako táta? Teda, říkal jsi mu to, že se chystá remake? No, říkal jsem mu to, ale on je teďka k těm hrám takový jako už vážně, jako on už to moc jako nebere, takže... Zjistil, takže říkal, co, že... co se vyvrbilo z jeho syna, vlastně gamer, sedí vlastně... u toho pořád, takže to je pro ně tabu, tohle téma. Jako samozřejmě, asi si to rád někdy zkusí, ale nebyl z toho určitě nadšený tak jako já. A každopádně ještě, já jsem totiž původně... si i přál, aby byl i remake druhého dílu, přitom teda ten druhý díl ještě není tak starý, je pravda, že je pořád jako vypadá moc pěkně, ale když jsem tu zprávu jako čet, že budeme jako Mafia Trilogy a postupně oni se ty informace odhalovali jako dál,
tak jsem teda zjistil, že ten druhý díl bude jen remasterovaný a teda za mě já jako když vemu všechny ty tři díly Mafie, tak dokonce dvojka patří i k tomu jako že tu mám radši než tu jedničku právě, ale možná to je daný i tím, že dvojku jsem hrál později a vnímal jsem to zase už úplně jinak než tu jedničku. Ale každopádně jako já jsem z toho oznámení jako překvapený a jsem hrozně rád, že něco takového jako vznikne. A když jsem viděl jak ty záběry z té jedničky, ty obrázky, které jako vyšly nebo byly na internetu dostupné, tak jako za mě super. No. Doufám, že si to udrží teda ty kvality v tom jako remakeu a že to bude tak jako dobrý, jak to bylo tenkrát. A jsem teda jenom zvědavý, jaký změny všechny se budou týkat i té dvojky, která má teda vít v tom příštím týdnu. My jsme se tady o tom bavili chvilku před podcastem, že teda osobně moc jako změn nečekáme, že tam jako i podle těch screenshotů, co byly na internetu, tak tam zase takový rozdíly mezi tou verzí, co vyšla a jako původně a teďka tou remasterovanou jako moc nevidím, nevím, jak jste na tom vy. Já jsem taky jako nic extra nespozoroval, přijde mě to jako, že tam prošlo to nějakým upscalem do 4Kčka, vylepšili tam nějaké možná stínování, detailíčky jako malinké, ale jako mě nedojde, že by jako bylo potřeba to vyloženě jako remakeovat, ten remaster pro mě bude jako vyloženě stačit, já si rád připomínám starší doby a tady ten remaster pro mě bude úplně jako akorát úplně přesně tak, jak bych si to představoval. A ještě teda doufám, hlavně doufám, že tam bude ten český dubbing, protože u dvojky spoléhám na to, že český dubbing bude. Je to prostě jenom remaster, takže já tam myslím, by neměl být problém ani s právama, ani s ničím takovým. Já si myslím, že tam, že u dvojky bude určitě, nebo aspoň si to dovolím tvrdit, protože nevidím důvod, když jsem viděl ty screeny, proč by ho tam jako nedali. No. No to je otázka, ono vlastně na ten dubbing lákala česká Cenega, která samozřejmě to oznámení taky vypustila do světa, měli to na svém facebookovém profilu a mimo jiné tam v komentářích naznačili, že oznámení ohledně dubbingu přinesou v úterý a k tomu tam ještě pustili usměvavýho smajlíka a dáreček, jo? Takže to já si myslím, že kdyby Cenega nic oznámit nechtěla, tak si tady ten komentář samozřejmě odpustí. Jo, takže nějaký dubbing tam zřejmě bude. A teď jenom otázka, u jakýho dílu? Jakože napíšou do komentáře dáreček, smajlík a pak řeknou, takže dubbing nás nečeká, mějte se, čau, pac a pusu. A u smajlíka jsme se spletli. To tady paní, co spravuje naše sociální sítě, se umělo. To špatně pochopila akorát. Ne, ale jo, já jako ta dvojka tam samozřejmě, se to nabízí, tam by to asi nebyl takový problém. Nějak se spekuluje o tom, jestli teda, když to bude jenom remaster, tak jestli tam budou nějaký výraznější změny, což teda asi nebudou, i když by si to ta hra třeba zasloužila. Tam se stále mluví o tom, že to město je takový nevyužitý a že by se tam hodily nějaký aktivity navíc, ale myslím si, že toho se teda nakonec nedočkáme. Jo. Takže ten dubbing vlastně v tomhle případě by dával smysl. Jenže se ukazuje, že je zde možnost, že by autoři vlastně investovali do českého dubbingu k prvnímu dílu, který by vlastně měl být dokonce nahraný úplně celý znova, jo? Že vlastně by se na něm měli podílet úplně jiný herci, nebo asi ne všichni jiný herci, ale nějaký změny by tam měly být. A v tomhle případě teda by to byla o to větší pecka. Já teda samozřejmě jsem schopný hrát ty hry v angličtině, ale když je tam ten český dubbing, tak to podle mě má o to větší kouzlo, jo? Když prostě posloucháš k tomu tu češtinu, tak to je paráda. Já si nevzpomínám, kdy naposledy jsem vlastně hrál českou hru, to byl naposledy možná Polda nějaký asi, ale nebo českou hru, no Polda je i česká hra, že jo, ale hru s českým dubbingem, no. A tak to já si vzpomínám za strašně, strašně dobře. Hidden Agenda. Jo, no, a tam byl český dubbing? Tam je český dubbing komplet, no.
Tak to, pak Knowledge is Power. Jo, to je pravda, že tam... Tam je to taky komplet česky. Jo, to je vlastně pravda, že na tyhle hry jsem úplně... No, tak to jsou zase hry, na které teda zrovna, že bych byl dvakrát nadšený z nich a nějaký vyhledával to, ne, no. No jako no. Ta Hidden Agenda, ať si říká, kdo chce, co chce, a mně to zase jako úplně špatné nepřišlo, no, když vezneš pořizovací cenu, taková, která byla... co se dá hrát jenom s telefonem, že sedí parta lidí. Jo, přesně tak. Přesně tak, a volby, rozhodovačky, jo, je to taková super party hra, my jsme to hrávali fakt jako ve čtyřech. A jako u televize prostě sedíš 3 hoďky, má to myslím, že 3 dějství, a vždycky je tam jakoby pauza na cígo. No a teďka to ti tam napíšou v titulcích, pauza na cígo. Jo, ano, dejte si pauzu na cigárko, dejte si tílého, po případě velkou štampelku a hrajte dál. Takže Hidden Agenda, já jako za sebe bych to jenom doporučil, protože jako je to fakt dobré, příběh to má taky jako fakt, v pohodě. Já jsem teda na to žádnou chválu jako neslyšel, tak to musím vyzkoušet, teda, když to chválíš. Jako za tři kila, jako což je pořizovačka té hry, tak si myslím, že to jako zábava úplně v pohodě dobrá. Fakt jako, takže vlastně zadarmo. No, vlastně zadarmo. OK. My k té jedničce vlastně taky jsme se dozvěděli, kdy by měla vyjít. My bychom se jí podle toho data na Microsoft Store měli dočkat koncem srpna, tuším, tam bylo datum nějaký. Myslím, že... Já mám pocit, jo, že... bylo tam 28, jestli se nepletu, no, 28. Takže by to bylo fajn, že bychom na tu hru ani nemuseli dlouho čekat, takže to by bylo skvělý. Já se na tohle strašně těším, jako mě hlavně remake té jedničky udělal teda strašnou radost. Uvidíme, co všechno autoři nabídnou, jsou zde nějaký informace o tom, že i ten příběh by měl být alespoň lehce přepracovaný a rozšířený, tak uvidíme, do jaký míry si autoři ze studia Hangar 13 s tím pohrajou. Je to takový hodně těžký asi pro ně, protože zavděčit se fanouškům ty jedničky, to je nelehký úkol, a dovedu si představit, že když by v tom šťourali nějak moc, tak by se jim to nemuselo vyplatit, ale jak jsem říkal, ten remake 18 let starý hry znamená v podstatě, že autoři musí stavět na zelený louce a že všechno musí udělat od znova a že ta hra prostě vzniká od začátku. Jediný, co vlastně tam mají k dispozici, tak je ten příběh, scénář, ale jinak všechny modely, animace a všechno budou muset vytvořit znova. Takže my se v podstatě dočkáme úplně nový hry. A jsem z toho nadšený. Zajímavý byl komentář Dana Vávry, který ho samozřejmě oslovila řada médií, zda se na tom remakeu taky podílí. ten tam vlastně na to odpověděl něco ve stylu, že mu nedali o tom remakeu nikdo nic neřekl, nikdo mu za žádné peníze nezaplatil ani korunu, přesně tak. A že vlastně si ani nemyslí, že by to mohlo být dobrý. Jo, to mě nejvíc tam dostalo, že vlastně jako všechno popřel a pak řekl, no vlastně si myslím, že to bude k ničemu ta hra. No. Tak víme, že... Taneček, no. Víme, že oni se asi, když on odcházel vlastně z 2K, tak asi neodcházel dobrým zrovna a že tam byly nějaký neschody, takže Dan Vávra asi palce nedrží tomu remakeu, aby dokázal, že ta jeho původní hra byla přece lepší. Že? A kdo ví, jestli bude v titulkách. No, tak to se musíme nechat překvapit. Nevím, já bych si to teda strašně přál, jako kdyby tam byl fakt jako nový dubbing úplně. Jo, jo. To by bylo úplně prostě... Ono by bylo asi divný. Must have titul za jakýchkoliv okolností prostě. Jo, jo. Ono by bylo divný, kdyby tam byl původní dubbing a snažili by se dodabovat nějaký scény navíc. To si myslím, že by nesedělo. Přece jenom ta technologie běží kupředu docela rychle a
i co se týče nahrávání toho dubbingu, tak tam jsou velký pokroky, takže si myslím, že by to bylo takový nesourodý a nesedělo by to dohromady, takže zkrátka asi by bylo potřeba to udělat celý znova a jestli se to skutečně stane, tak to bude prostě bomba, to bude hra, o který se vlastně letos bude nejvíc mluvit, no. Jako minimálně si myslím, že to bude hra, o které se bude nejvíc mluvit tady hlavně, jako v Česku. Tady u nás určitě, no. Protože co jsem teda si všiml na Twitteru, tak jako ač tady v Česku jsou jako úplně nadšený reakce a všichni tady jako skáčou pomalu jako s okem, prostě jako mafie nová a prostě hurá, hurá, třikrát, ještě jednou hurá, tak jako ve světě to tak úplně nepřijímají, no. Tam jako jsem taky našel komentář, jako nuda, proč neoznámíte Mafii 4 a takovýhle věci, fakt? No, takže to mě jako vlastně i zajímá, nebo zajímalo mě, jak vlastně se na to, když to asi nezjistíme, jak se na to koukají ve světě, protože... Já jsem teda zaregistroval, že se o tom hodně, hodně mluvilo v článcích minimálně, ta oznamovačka, ta prolítla všemi deníky, takže o tom napsal prostě každej. Otázka, jak se o tom bude mluvit následně, jo, ale tak když... Když teď bude to odhalení v úterý, tak si myslím, že to bude velký téma. Vzhledem k tomu, že prostě jo, to dneska, určitě, to dneska se napíše všechno o všem v tom herním světě, tak si myslím, že tohle si vyslouží velkou pozornost. No, no na té hře pracuje studio Hangar 13, jak jsme řekli, který má samozřejmě pobočku i v Brně, mají tam malou pobočku i v Praze. Je to poměrně velký tým, já jsem koukal, že tam mají nějakých 150 zaměstnanců. A stále tam jsou ty české kořeny, jo? Protože to český studio, ti čeští autoři tam stále jsou a stále mají šanci nějak ovlivnit to výsledné dílo. A je teda hezký, že vlastně se to tak nějak vrací zpátky a že se ta tvorba Hangáru 13 vlastně vrací k té původní hře, která vznikla tady u nás v Čechách. Takže je to hezký a jsem na to strašně zvědavý a nemůžu se dočkat teda úterka, až to všechno, až se vlastně dozví. No, my vlastně nevíme, co se dozvíme, co vlastně, jestli už přijde nějaká ukázka ze hry, pravděpodobně teda asi vyjde ta dvojka. Tam je teda otázka, to jsem se taky sám sebe ptal, jestli se vyplatí do toho investovat, protože já si myslím, že ta druhá Mafie pořád vypadá docela dobře na to, že to je taky už letitá hra a otázka je, jestli do toho investovat, no. Bude to skvělý asi na té velké obrazovce ve 4K s lepšími detaily, ale když jsme viděli ty obrázky, tak z nich je patrný, že to prostě bude klasický remaster, no. Asi já nic moc navíc určitě tam nebude. Ale taky, asi když tam bude nějaká slušná cena, tak do toho půjdu. No. Asi vzhledem k herní saháře, která teďka jako je a velký tituly nás jako čekají teprve, tak myslím si, že mě bude stačit málo k tomu, abych do toho taky tak to šel. My víme, že ty si to kup, ty už to máš objednaný teď, ne? No samozřejmě, ještě to ani není tam, a už tam objednaný, ale chtěl jsem se ještě zeptat, co čekáte jakoby od té trojky. Vím, že ta trojka, jako já ji vůbec rád teda nemám, za mě to není ani dobrá hra, ale spíš jako jestli čekáte od té trojky nějaký taky vylepšení, nebo já si třeba za sebe osobně myslím, že tam ani po grafické stránce vylepšení čekám, že to bude spíš jenom jako nějaká jakási Game of the Year edice nebo kompletní edice hry, no. Nevím, co od toho moc jako očekávat, od toho třetího dílu moc popravdě. Já bych to řekl úplně stejně jak ty, takže já nečekám nic jiného než nějakou definitivní edici prostě Mafie 3 a tím to pro mě končí. Já mám ale nevím, že nějaká definitivní edice už je, ne? No já si taky myslím, že právě něco takového je a tam možná je to ještě jako větší neznámá než u té dvojky, i když teda já nevím, co by se muselo stát, abych si tu trojku nějak jako koupil znova, nebo to by asi museli kompletně celou předělat, protože já jsem tenkrát ji pořizoval, když to vyšlo nějak a nechal jsem v tom asi 5 hodin a byl jsem z toho jako hrozně, hrozně zklamaný, jako co se s tou hrou stalo. Takže ona byla nedávno v plusku, nebo nedávno někdy loni, myslím, že byla v plusku. To je vlastně taky pravda, no. Tak, takže jako
Čekám vůbec, co z té trojky vyleze, ale jako už teďka jako zrovna říkám, že je to díl, který mě jako taky úplně nejmín zajímá, přestože jsem ho jako dohrál a příběhově to zaznění je tak úplně strašlivá věc. Ale jako u trojky tam jako nějaké veliké očekávání nemám. A hlavně teda by mě zajímalo, kolik si tipujete, jestli toho prodá, jako jednička, dvojka, trojka. Ono, otázka, jak se to bude prodávat, jestli teda to bude kompletní balík taky z toho úniku na Microsoftu, tam je teda patrný, že ty hry budou vycházet zvlášť, takže jestli tam bude třeba i možnost koupit je všechny najednou za nějakou lepší cenu a vedle toho prostě investovat do každého toho dílu zvlášť. My víme, že když si koupíš jedničku, tak budeš mít ten taxík třeba a nějaký ten oblek hlavního hrdiny ve dvojce a ve trojce, že to bude takhle provázaný, takže asi tam bude možnost koupit ty díly zvlášť. Ale jako kolik se toho prodá, no, tak to je otázka samozřejmě. Ono já, když jsem se díval, tak jako původně se jedničky prodali, myslím, něco přes 2 miliony a dvojky, myslím, něco přes 3 miliony. Ale potenciál to má asi velký, tak vím si, že... Já si taky myslím, takže hlavně Češi kupujte, protože když tady prodáte 3 miliony, jak to bude v pohodě. každý třetí v České republice, že si to koupí třeba. Já vím přesně, ideálně by bylo, kdyby to koupil každý první. To by byla i taková ta reklama, tuhle hru bude mít i tvoje babička a i tvoje babička. I babička vaší babičky. Přesně, takže... Já si teda hlavně myslím, že to má potenciál v tom směru, že kdyby vlastně chtěli udělat teď pokračování, kdyby dělali čtyřku a chtěli se vrátit do těch 30. let zpátky, tak by to prostě vypadalo nějak takhle, jo. Takže ono se na to může nahlížet jako na regulérní prostě díl, který by vyšel jako čtyřka. Akorát to nebude čtyřka, akorát prostě to bude ta jednička slavná, no. Jupi. Já si myslím, že to bude trhák, no. Já mám ještě takovou jako jinou myšlenku, že vlastně oni udělají remake té jedničky a teďka vlastně nějak restartují tu sérii a vlastně pak zase bude dvojka, že jo. Pak zase bude nová trojka, ale víš co, jakože... Že by to udělali potom remake druhého, třetího dílu. No jako ne, ale že by to jako ta jednička nastartovala jakýsi jako reboot té série, něco jako... Jak Resident Evil. Něco jako je Tomb Raiderovi, že jo, jestli víte, jak je Tomb Raider, tak ten taky vlastně, že jo, pak vyšel bez názvu čistě Tomb Raider a postupně se na to nabalo další díly, tak aby to nebylo jako podobný, ne? Jo, nevím, no. Já si myslím, že hlavně po té nevydařené trojce je tohle taková sázka na jistotu, jo, že tam mají zajištěný velký publikum a ať ta hra prostě bude vypadat jak chce, tak se toho prostě prodá bambilion, no. Já doufám. Má to prostě potenciál oslovit i hráče, kteří vlastně si tu jedničku nepamatujou, protože pro ně to zase bude něco novýho. A myslím si, že tady prostě nemůžou šlápnout vedle. No. Pokud by prostě nějak výrazně třeba nešťourali v tom příběhu a neudělali tam nějaký zásadní změny, který by prostě třeba urazili ty pamětníky, ale i tak si myslím, že prostě tam bude hromada lidí, kteří si na tu jedničku nepamatujou a pro ně to bude něco novýho. A tam vlastně si myslím, že pokud ta hra bude dobrá, tak nemají šanci šlápnout vedle. No, no a hlavně teda tam, jako, když jsme u toho, tak přece jenom ty hratelnosti tam musí jako udělat změny, protože... Určitě, no. Já si myslím, že nikdo by z nás jako teďka už, ač jednička má kultovní status, tak když si ji dneska pustíte, tak už jako ty herní prvky a tam ty mechaniky jsou poměrně dost zastaralý, jo. Takže já doufám, že to bude takovej ideální balanc, nebo že vlastně to bude jako Mafia jednička s tím jako příběhem a s těma prvkama z toho prvního dílu, ale bude to zároveň jako hra, která bude schopná konkurovat právě tomu nejnovějšímu, co teďka ten herní trh jako nabídí. No a kluci, a věřte tomu nebo ne, ale Mafia 3 se prodalo ze všech mafií nejvíc. Tak to je smutný. No, 4,5 milionu kopií a je to nějak k datu únor 2018, takže... Jako a já vím proč, takže možná pět. Postava herno. Jako... Ať je to jak chce, tak prostě je to
Co se prodejů týče, no. Já si teda myslím ještě k tomu, teda k těmhle těm prodejům té trojky, že to má i jako hlavní důvod, že podle mě ta trojka byla víc směřovaná k těm divákům jako v Americe, že to bylo takový jako už... Tak to rozhodně, to rozhodně. To si myslím, že je jako hlavní ten důvod, proč se to i víc prodávalo, ale to je jen taková. Tak jo, budeme se těšit na úterní oznámení, ať už teda to oficiální ohledně té hry, nebo oznámení od české ceny, která nám teda konečně řekne, jak to bude s tím dubbingem. No a my se teď přesuneme k další hře, která se objevila v tomto týdnu, protože v rámci State of Play se nám ukázal Ghost of Tsushima. 18-minutová ukázka, která předvedla docela dost z toho světa a jeho objevování. Předvedla nám taky soubojový systém a spoustu dalších maličkostí. Takže my jsme zase o něco moudřejší. Co jste na to říkali, na tu hru? Na tu ukázku? No, já pokud bych to měl hodnotit za sebe, tak jako by... graficky mě to jakoby vůbec nepřesvědčilo o tom, jako že by to mělo vypadat krásně, protože z toho videa jako mě to graficky dojde takové jako slabší spíš, protože první video, jestli si vzpomenete, které jsme viděli už jako bůh ví kdy. Na E3 2018 byla ukázka první. Tak tam to vypadalo úplně superově, všechny ty lístky a západ slunce a pole a já nevím co. Jako vypadalo to fakt superově, ale teďka, když se mrknu na to jako s odstupem času a mrkl jsem se tady na tu State of Play a tam mě to opravdu jako došlo, že tam buď to prošlo nějakým grafickým downgradem, což jako si myslím, že bude ten hlavní důvod. Ale prostě už mě to nepřijde tak pěkné a tak lákavé, jak to bylo předtím. No. Nicméně herní mechanismy to mě potěšilo, jako vypadá to, že hrát se to bude asi docela dobře. Nápad prostě s tím prozkoumáváním světa a směřováním pomocí toho, jak vyhazuje ty lístky do větru, to je super věc, to se mi líbilo teda hrozně moc. Takže jako já určitě jako tu hru sleduju, myslím si, že jako pořídím si ji taky 100%, ale už to není taková ta těšička na to, co by mohlo dojít a nepřijde. Jako pokud se fakt jako ještě něco v grafice nezmění, což si myslím, že už se nezmění, tak to bude taková jako graficky průměrná exkluzivita, něco na styl prostě Days Gone a tady mě to malinko zklamává, no. Nevím, jak vy se na to díváte. Já teda dodám, že u nás na webu je článek, kde visí i to video srovnávací, kde je úplně jasně vidět, že ten downgrade je docela zásadní. A já se vlastně divím, proč ta studia něco takového dělá, jo. První ukázka je vždycky úplně, že si z toho člověk sedne na zadek, jo. Ta první ukázka s Tsushima, to je prostě skoro next gen, jo. Tam jsou ty odlesky a je to takový prostě hodně realistický. A oproti tomu, to, co jsme viděli teď, najednou se mění barevná paleta, to znamená, že je tam jakási výraznější stylizace najednou, nenápadně. Třeba tráva. Vůbec ta textura trávy a jak se ta tráva chová, když ten hrdina hlavní přes ní přechází, tak my jsme viděli třeba v tom původním videu, jak jednotlivý ty stébla trávy hezky reagují na ten pohyb hlavního hrdiny a tady najednou prostě vidíš, že se to neděje, takže je to takový smutný. Teď zrovna koukám v té ukázce na koně, jo, tak tam samozřejmě se řešil jeho ohon, jo, ten je úplně jako příšernej, ten vypadá... Nic jako ten kůň vypadá jako hůř než Shadow of the Colossus, tyjo, to je nechuť. To bych nesouhlasil. Takže po té grafické stránce tam si myslím, že to zkrátka museli přizpůsobit, aby
bylo možné třeba tu hru rozjet i na těch základních konzolích. Tak, tak. Bohužel teda, jako, jak jsem říkal, nechápu, proč se to tak děje. Vidíme to třeba i u Cyberpunku, jo? Ta poslední ukázka, tam je to samý. Tam už připravujou hráče na to, že to nebude tak bombastický, jako když přišli s tou úplně první gameplay ukázkou, s tím prvním demem. Jo? To samý se objevilo třeba u Divize. Jo? Ta první Divize, když vycházela, tak tam taky se to vlastně vůbec nepodobalo ukázce z E3. To samý třeba Watch Dogs první, jo, tam to byla jsem chtěl hrozně, jako si vzpomenout. tam No, byla jo. hrozná kauza a tam to dřenilo úplně do poslední chvíle, kdy prostě, když pak člověk zapnul tu hru, tak to vypadalo jako sakra jinak. Takže to je vždycky takový vystřízlivění, jo, když vidíš potom ten finální produkt a když to srovnáš s tím, co oni ti cpou před vydáním za ukázky, tak jako je mi to divný. Zrovna Ubisoft teda v případě Watch Dogs, když potom týzovali druhý díl, tak tam už si něco takového odpustili a když si pustíte ukázku z E3, Watch Dogs z dvojky, tak tam už ta ukázka je v podstatě jedna ku jedný k té hře, která pak ve finále vyšla. Takže tam je úplně jasný, že schytali výprask od hráčů potom a od recenzentů, takže si něco takového už odpustili. No. Je to škoda, no, jako ale... mě to hrozně sere, protože když si vezme, že stejný případ byl zrovna s tím Days Gone, taky všichni si pamatujeme jako ukázku první, která vlastně se odehrávala vlastně na tom prostranství, kde byla ta pila a tady toto. A taky jako všechno to vypadalo strašně dobře. A pak se na to jako podíval v samotné hře a zjistil, jako, že je to úplně jinak, jako, že ti zombíci tam jako se chovají jinak, jako ty hordy tam prostě jsou malinko jinačí, než ti to představovali, jo. I graficky to je prostě horší, než to bylo předtím. A teďka je to taky. Proč to kurva nejde tak? Naughty Dog prostě ukážou video a ta hra tak přesně vypadá. No, Martine, to já jsem zvědavý teda v případě Last of Us teď no druhýho. No to já právě taky, ale jakože doposud to prostě bylo tak, že když Naughty Dog přišlo prostě s nějakým videem, týsovali třeba Uncharted, jakýkoliv díl, tak prostě jak to ukázali, tak to potom jako ve skutečnosti jako vypadalo a hrálo se to tak, jako to, proč to, když je to exkluzivní hra, proč tady toto ty studia prostě nedokážou nějak udržet tu kvalitu, kterou prezentují jako na začátku, jako ne, taky tomu nerozumím. A v případě, když jsi to už zmínil, jo, v případě Naughty Dog, která tam jsem opravdu zvědavý, protože ta ukázka z Last of Us, co jsme viděli naposledy, tak tam se mi teda zdálo, že to bylo hodně nakašírovaný a ty animace vůbec a co se dělo v té hře, jsem opravdu zvědavý, jestli se opravdu dočkáme toho samého, co oni nám tam ukazovali. A spíš bych teda řekl, že ne. I když třeba ty změny budou malý, ale ta hra... Jako já chápu, že se ta hra proměňuje a že je potřeba prostě to nějak optimalizovat, aby to nějak běželo na těch konzolích, ale sakra, tak mohli by si to odpustit a neopíjet hráče rohlíkem a dávat jim něco, co ve finále nikdy nedostanou. No. Ale já jako Naughty Dog věřím, tam jako zas nemám zase já moc důvodu k tomu, aby jim nevěřil v tom, jak to vypadá. A tak ty se na Last of Us ani netěšíš, jo, takže... Ne, já to mi to je vlastně jedno. Jako mě je to jako doopravdy jedno, jako Last of Us je mě doopravdy jedno, jako je mě to úplně stejně jedno, jak Ghost of Tsushima, takže... Já to pořád nechápu, ty tak miluješ Uncharted, ale Last of Us prostě druhý, to tě nezajímá. No přesně tak to je, jako pro mě jako by bylo daleko větší bomba, kdyby řekli prostě, že launchová hra PS5 bude Uncharted 5 a já prostě půjdu a koupím si to dvakrát. Takže. No co David, jak to působí na Davida? No já teda se vrátím k té Tsushimě a chtěl bych jako jen říct, že mě to teda neurazil ten, jako ta grafika, mně se to furt líbí poměrně i ta krajina, ale je jako downgrade tam je samozřejmě znatelný, no. A mě to spíš jako vadí ta
hratelnost, no, že mně přijde, že v té hře jsem neviděl, až teda, co říká, až na to, co říkal Martin, a to objevování, nebo, ta, nebo to cestování po té mapě pomocí nějakého toho větru, nebo jak tam ten hlavní hrdina používá k té orientaci, a, tak až na tenhle prvek mě ta hra přišla, že jsem tohle už jako několikrát jako jinde viděl a kromě toho zasazení mě třeba vadí hrozně, nebo vadí, přišlo mě dost divný ty, ať už no ty souboje prostě, no, jako třeba souboj jeden na jedno, kdy vlastně ten samuraj tam vnikne do toho nepřátelského tábora nebo nějaký vesnice, tak, tak vlastně tam to jako je tak, že ostatní se dívají a vy vlastně se jako uděláte souboj jeden na jedno, zabijete toho první nepřítel, pak se na vás pustí další, pak zase další, ale tak postupně, že to si myslím, že to tady jako bylo dřív, no, takovýhle, tak, takhle postavený. Ono, co to se vypadá, no, jestli teda to skutečně opravdu bude tak, že v jeden moment bude útočit pouze jeden nepřítel, tak to bude jako asi zvláštní. Bude to něco, co jsme vydávali v těch hrách dříve a dneska už to není standard, ale otázka teda, jestli náhodou prostě to akorát z té ukázky prostě vyplynulo tak jako nešťastnou náhodou, jo? Že vlastně je to možný, jo. Ta situace znemožnila, aby se projevilo víc těch Mongolů najednou, ale to uvidíme, no. Jinak tam je i možnost nějakým směrem vlastně vyzvat nepřítel na jakýsi čestný souboj, kdy teda skutečně je to jeden na jednoho. A dokonce ty máš možnost vlastně jedním zásahem ho poslat k zemi. Což je mi vlastně i sympatický. Protože si myslím, že tím autoři vlastně zachovávají tu estetiku samurajských soubojů, kde skutečně záleží na jednom dobře mířeném úderu katanou a je vymalováno. Takže jsem rád, že se autoři snažili to nějak zakomponovat. Otázka, jestli tohle nebude na škodu a ve finále vlastně musíme brát v potaz, že to je videohra a jestli teda to nebude takový hodně schematický a příliš třeba jednoduchý a časem ty souboje prostě nebudou atraktivní, víš, že se ti to omrzí a bude to pořád to samý dokolečka, no. Že tam nebudou takový ty situace, kdy se dějou prostě věci zajímavý jenom kvůli tomu, že tam je prostě dobře nastavený systém a jednotlivý systémy ve hře se ovlivňují vzájemně tím správným způsobem, jo? Jestli to prostě o tohle, jestli o to nepřijdem, no. Je otázka. Toť otázka. Mimochodem teda střely z luku, který jsou schopný odhodit Mongola 10 metrů dozadu, jsou takový zvláštní. Takový Avengers, by Avengers. To je pořádná tětiva. To je teda. A co teprve ta síla v té ruce, když to natáhneš teda? No, tam žádná. Musí být bicák, teda panečku. Jinak tam máme ty samozřejmě totiž, ty totiž nejsi samuraj, ty jsi ghost. Jinak tam máme k dispozici kotvičku samozřejmě, to je taky taková obligátní věc už ve videohrách, to taky. Bez toho by si hlavní hrdina asi neporadil. No, uvidíme, no. No. Jinak, jak jste říkali, ty takový ty environmentální nápovědy, ty jsou strašně fajn, to já jsem rád, že tam vlastně nemáš nic, co by tě rušilo od toho zážitku a že tam nejsou nějaký přímo grafický prvky, který by ti ten zážitek kazil, že to řeší takhle, takže třeba letí pták okolo, tak víš, že letí na nějaký zajímavý místo, nebo tam vidíš ty ohničky. Je to ale taky dvojsečné úplně, takové je. Jako dvojaké, protože tady jako nápověda je pomocí větru, ale pak bojuješ a veškeré kontextuální nápovědy tam prostě vidíš. Vidíš tam, no, prostě jasně, šipku, no, s radarem, kdy ti, odkud ti jde nepřítel, jako proč to tam je, proč? No, na druhou stranu si to můžeš vypnout, můžeš zapnout ten černobílej režim a zahrát si to všechno hezky v nějakým filmovém settingu. Super. Protože já vím, Martine, že ty to takhle budeš hrát, to je jasný. Ano, budu. Protože Martin má rád ty starý, jako ty devadesátky, tak jo, přesně, pořádný retro. Že to odehraje celý černobíl.
Jasně, a kdyby to šlo přepnout do pixel artu, ještě lepší. To když snížíš rozlišení, tak to možná půjde, hele. Ale stačí si koupit nějaký, já nevím, nějaký HDčkový, ještě starý LCDčko a jestli k tomu ještě ta PS4 bude připojit, tak možná... To ještě doma někde najdu. Tak možná nějaká 19 pěkná, tak jako velikost, tak možná ten zážitek bude jako... Pěkná 19 CRTčko. Jako velikost. Pěkná 19. Jo. Tak jo. Davide, Davide, se nezdáš. No jo. Já teda stále musím říct, že se víc těším na Last of Us a i tahle ukázka mě o tom přesvědčila. Jsem zvědavý teda. Ta hra už se asi moc nezmění a já si myslím, že jsme prostě teď viděli tu finální podobu její. Já si myslím, že 100%, že prostě tam jako určitě nějaký změny, vzhledem k tomu, že to vychází dneska přesně za 2 měsíce, jsem chtěl říct za 2 měsíce. A Sony to začíná postupně jako, nebo mě přijde, že začíná to tlačit jako ten marketing, takže já určitě. Já jsem hlavně zvědavý, jak ta hra bude velká teda. Já se obávám, že to bude zase úplně ohromující ta No, mám taky strach, vzhledem k tomu, že to je jako Sucker Punch a jako, že to je open world, tak mám strach, že zase jako, nás čeká jako 50 hodin nebo něco takovýho. No, takže. Uvidíme. Tak jo. My jsme se tady zmínili o Tony Hawkovi. A tady já vám přenechám působiště, protože na Tonyho mám sice hezký vzpomínky jako malý kluk, ale vždycky to bylo omezený pouze tím, že jsem si tak jako jezdil na skateu, aniž bych se snažil dělat vlastně nějaký triky a bylo to takový, že jsem vlastně nevěděl ani jak se to ovládá a tak dále. A byly to takový ty časy, kdy jsem vlastně ještě tomu pořádně nerozuměl. Takže Tony Hawk skvělý, ale o tom asi řeknete víc vy. Takže Tony Hawk, no. Takže já Tony na Hawk. Tom zase. Takže Tony Hawk. já na něho mám opravdu zase vzpomínky, všechno z doby PS1, potom jsem hrával trojku vlastně i Tonyho na počítači, takže já dvojku mám pořád zarytou v paměti, takže to byla jedna z nejlepších, nebo nejli do dneška vůbec nejlepší skateboardová hra. Aspoň pro mě, protože tam bylo všechno v ideálním poměru. Dobré jakoby arény, dobré jakoby triky, všechno a hlavně špičková muzika. A to, co jsem pochopil teďka z toho videa, tak snad kromě asi, já nevím, 4-5 skladeb, tam zůstane všechno zachováno, jakoby veškeré ty legendární prostředí, veškeré legendární triky. Bude to teda remaster v tom pravém slova smyslu. Spíš bych řekl, že to bude remake v tom pravém slova smyslu, jen s nějakýma změnama v hratelnosti, podle mě. Jako nějakou změnou to tam musí projít nutně, ale nebude to zase tak razantní. Já jsem teda to moc neregistroval, tohle já jsem myslel právě, že to bude spíš remaster, že tam zachovávají úplně všechno, i jednotlivý ty hratelnostní prvky a že i ty arény jsou vlastně stejný, takže se to v tomhle ničem nějak moc jako nemění, víš, že by se to dalo, no, ta hra je taky zase už letitá, takže tady otázka, jestli nějaký remaster, remake, tady už asi záleží, jak si to definujeme, ty pojmy, ale to je vlastně jedno. Je to vlastně úplně jedno, protože pokud to bude minimálně stejně dobře hratelné, jak byly předlohy, tak si to pořád jako hrozně rád zahraju. No, nevím, David asi taky rád vzpomíná na tady tu hru. No já vzpomínám teda ne úplně zase jedničku a dvojku, se přiznám, protože to už jako je docela poměrně starší kusy. Já jsem takhle hrál hrozně moc čtvrtý díl na počítači a od té doby jsem vlastně pořádně žádný od Tony Hawka nehrál, takže jsem rád, že zase něco takového nebo nějaká taková skateboardová hra jako vyjde, no. Takže já zase na to těším z tohohle důvodu a i rád si jako doplním vzdělání, jako jak ta,
jak se vlastně hrála ta jednička i ta dvojka, samozřejmě to bude hodně, hodně si myslím, že přepracovaný, protože oni to říkali i v tom videu, že původně se to tuším hrálo, nebo PS1 měl z začátku, že ovladač, který neměl analogy. Ano, neměl analogy. A teďka vlastně do toho, co zakomponujou, tak aby to šlo samozřejmě těma analogama normálně ovládat, takže si myslím, že už jenom to je docela velká změna. Ale jak Tony Hawk sám připomíná, lepší je to hrát bez analogů na D-padu. Tak to se trošku teda bojím, ale no on říká, že on sám to takhle hraje. Jo, a že no, takhle se to teda má hrát, protože je to jeho hra, že jo? Pak samozřejmě proti gustu, ale... Ne, ale... tam je o to, že to je přesnější asi, že jo? Že tam zmáčneš to tlačítko, tak je to přesnější, než když posuneš páčkou, že jo? Asi možná, je to možná asi i rychlejší, ale to se nechám překvapit. A zároveň, jak Martin říkal, ještě když se vrátím ty čtyřce, tak jako mám vzpomínky hlavně na ty písničky, na ten soundtrack, nebo obecně na ty skladby, co tam jako hrajou, takže... To si myslím, že tam jako fungovalo strašně dobře, takže doufám, že to bude teďka i v té hře, která nás čeká. Už teda tuším, že to má být v září, jestli se nepletu. Ano, 7. myslím, nebo 4. tak nějak. No, to bude nabušený ten podzim. Takže já si myslím, že teďka právě, jakože tady jsme jako sušili celou dobu tady při koronaviru. Sušili teďka jsme hubu. Přesně sušili tak. Sušili jsme Warzone. A teďka nebudeme vědět, jako do čeho dřív skočit pomalu, takže... No tak ono je to jako ještě honem rychle z vás vyždí, máme penízky, koupíte si to na aktuální generace, ty nejlepší hry, a potom si koupíte novou generaci. Honem rychle a zahrajete si to znova. Ano, vyždímat prachy, dokud nějaký prachy mají, že jo, ještě. Tak. Přichází krize, kluci, to už nebude tak veselý. Jo, žádná no. krize. Žádná krize, zatím je nám dobře. Sice, ale... Kámo, my jsme tady měli do posud, já nevím, asi prokázaných nějakých 10 případů na celém okresu Hodonín. To bylo úplně jako nic, teďka už je tady snad jenom jeden jediný člověk, který se z toho léčí, takže... Cool. Nás to tady jenom tak jako je šmrnclo. Tak pojďme k tomu poslednímu tématu, kterým je Unreal Engine 5, který vlastně přišel teď s ukázkou novou, která demonstrovala, co všechno ta další verze dokáže. A já teda musím říct, že mě to úplně překvapilo, co všechno vlastně jsme v té ukázce viděli. Tohle je pro mě nádech té další generace. To, co se vlastně děje na té scéně, jak tam padají ty šutry a jakým je to rozlišení, oni tam mluví o těch trojuhelnicích, že jo, kolik jich tam je na té scéně a tak dále. Ale jako celkově to na mě působí úplně neskutečně. Taky. Miluju Epic za tady tu ukázku, protože jako vím, že z tohoto třeba hra nikdy nevznikne, ale kdyby vznikla, tak prostě by to bylo by to úplně boží, prostě podobné jak Uncharted, lozíš tam, skáčeš tam, padáš tam, všechno ano, se tam, všechno se tam demoluje, boří, to je parádička. A navíc teda jako ta technologie zase vidět, jaký je to, nechci říct ohromný skok, protože zase tak ohromný skok to není, ale je to jako skok, který vnímáš. Prostě vidíš prostě, že je to něco nového, prostě no. zase je to prostě něco, co je jiné, než bylo doposud. A teda jako, jak se to hýbe, jestli to teda fakt bylo tak, že to bylo rozjeté na PlayStation 5, prostě ve 4K při 60 fps. Tak jako vypadalo to opravdu hrozně moc pěkně. Tam bylo vtipný, jako. že se pak Phil Spencer samozřejmě na to konto ozval a gratuloval, že jako to běží na tom PlayStationu takhle a že se těší, nebo to říkal někdo jiný vlastně z Microsoftu, že se těší, jak ta ukázka pojede na té nejvýkonnější konzoli. Aby hlavně na tu nejvýkonnější konzoli vyšla nějaká pořádná hra, jako na to pořád ještě tady Fíla, ten jejich okruh zapomíná.
Ale Phil Spencer právě ten říkal, že tenhle engine bude využívat i další Hellblade. Takže ale na druhou stranu teda musíme podotknout, že studia momentálně pátý Unreal Engine ještě nemají. A bude jim distribuován až začátkem příštího roku, jo. Takže otázka. V čem otázka, bylo jestli udělané teda video Senui 2. No, jasně, samozřejmě. Tam je možnost, tak jako tam je to asi renderovaný video, že jo, takže tam se s tím asi pohráli v tomhle směru, ale je otázka, mě by strašně zajímalo, jestli teda když tu hru děláš na 4C, tak ti pak stačí jenom prostě update nějaký a máš prostě možnost najednou pokračovat v té práci, a nebo jestli musíš řadu věcí třeba předělat a optimalizovat to pro to nový prostředí, který přináší další verze toho engineu. Jo, takže to by mě jako zajímalo, ale jinak teda uvidíme jsem u Fortniteu. Ano, přesně. Jo, vlastně ten to ukáže v první síle. Ukáže nám jeho sílu low polygonová hra. kde ti vystačí jenom pár těch trouhelníčků, abys mohl modelovat. No, ale nicméně, kluci, já jsem teďka ještě, je to, já nevím, dneska ráno, tak jsem viděl přesně tady to video, kterým se poutalo vlastně na ten Unreal Engine a na to PlayStation 5. Tak už ho někdo předělal v Dreams. Jo, dneska jsem se koukal na to díval a vypadalo to docela dobře. Ano, tak bylo vlastně to srovnatelné. Potřebujeme no. Novou generaci, tak potom my to uděláme jako Dreams, to stačí. Tak. No, když si teda nakousnul Dreams, tak tam je zajímavý teda sledovat. Vývojáři se nechali slyšet samozřejmě, že ty můžeš svý výtvory exportovat do samostatného nějakého zazipovaného souboru a můžeš vlastně s tím nakládat nezávisle na Dreams, to znamená, že vlastně si můžeš tu hru exportovat do nezávislého projektu a s tím pak můžeš nakládat vlastně jako s vlastním dílem, jo. Takže to je vlastně zvláštní, že jsme od té doby ještě neslyšeli o nějakým velkým projektu třeba, nebo větším aspoň, který by vznikal jako vlastně plnohodnotný projekt, ze kterého by měla být hra. Já si myslím, že si od toho slibovali, že Dreams by vlastně mohly posloužit jako takový engine jednoduchý, který by mohl být základem mnoha her od nějakých fanoušků, ale jako přestože jsme se dočkali spousty ukázek, které byly samozřejmě zajímavý, byly takový atraktivní a přinesli vlastně takovou ochutnávku toho, co by se dalo všechno v té hře vytvořit, tak zatím jsme se ještě nedočkali žádného nějakého většího oznámení, že třeba v Dreams vzniká nějaký velký projekt, který potom třeba bude prodávaný jako klasická hra, což je teda zvláštní. No. Je to takový nástroj vlastně, od kterého si jako spousta lidí hodně slibovala, a tak zatím tam vidíš vlastně jenom takové hříčky, předělávky něčeho, že jako vyloženě fakt velký nějaký projekt, který by tam někdo zpracoval přesně tak, jak ty říkáš, tak jako nikde o něčem ani vidu, ani slechu, takže. Ona možná překážka je taková, že je to pouze na tom PlayStationu k dispozici, no se spekulovalo, jestli teda skutečně vyjde následně i verze pro počítač, kde by to dávalo ještě větší smysl. Určitě, a kde by potom třeba se na tom projektu mohli pohodlně podílet větší skupiny lidí. Takhle na tom PlayStationu tak je to izolovaný, tam asi ani není možnost se spojit třeba online nebo sdílet ten projekt s dalšími lidmi, kteří by vlastně na tom pracovali zároveň. A je to v tomhle směru takový omezený, i když se to třeba autoři nechtějí připustit. Ale je to tak, no. Takže já si myslím, že třeba když, no pokud skutečně ta hra vyjde i na počítači, tak se možná něco takového rozjede, ale do té doby asi zatím ne, no. Uvidíme. Tak jo, kluci, já si myslím, že jsme to stihli docela rychle, hezky všechno probrat. Já vám moc děkuju za dnešní
podcast. Zapomněli jsme na něco, chtěli jste ještě o něčem mluvit? Já bych jenom asi chtěl ohledně toho Unrealu ještě. No, že Ježíš, teda... promiň, já jsem ti vůbec nedal slovo, veď. Ale tak to jako nevadí, na to jsem si zvyknul, ale jenom abych to uvedl na pravou míru, tak teda nakonec bylo doplnění, že ta ukázka běžela ve 30 snímcích a ve 1440p, jenom jako taková jako technická a jako i přesto vypadala skvěle. A i přesto vypadala skvěle, každopádně jenom jakože já jsem z té ukázky odpadnul podobně jako z té Mafie, takže mně se strašně to jako líbilo, to nasvícení té scény a jak už tady jako říkali, tak já jsem byl rád, že jsme konečně viděli něco, co běží prej na PlayStation 5, tak nějaký nástin toho výkonu, takže asi jenom a už to dál nebudu zdržovat, tak jenom takhle. Děkujeme za názor, Davide. Jo, jo, já děkuju. Prej to běželo na PlayStation 5. Tak jo, kluci, doufám, že se potkáme s závěrem příštího týdne a doufám, že budeme o něco moudřejší, aspoň třeba co se týče té Mafie. Doufám, že to bude bomba a že se dočkáme všeho, co jsme si k té hře vysnili. Uvidíme, o tom si povíme zase koncem příštího týdne v dalším podcastu. Takže se mějte krásně, čau kluci. Čau. Čau, čau. Zdravíme i naše posluchače, mějte se krásně a zase příští týden, čus. Bambus. Čus bambus. No shit, tak já fakt nevím.